To byl tedy dramatický doběh třetího dostihu a my máme chvilku času, tak bychom se mohli teď podívat na okamžiky, které předcházely tomuto odpolední. Ve 12 hodin zazněly tady na státním závodišti slavnostní fanfáry a diváci byli svědky slavnostního zahájení. Tady to máme. 6 spřeží kladrubských běloušů, které přiváželo trubače před hlavní tribúnu. Vidíte vlajky zúčastněných zemí. Vedle československé ekipy je tu zastoupena i výprava Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Bulharska a Maďarska. A je tu také jeden zástupce z Velké Británie. Každý rok člověka tak trochu mrazí v zádech při pohledu na tato krásná zvířata. I konec konců předznamenání velikých bojů tady na závodišti v Pardubicích. A letos 98. ročník, za 2 roky jubilejní 100. ročník, na který se náš tur samozřejmě pečlivě připravuje. No a poslechněte si teď rozhovor s ředitelem státního závodiště inženýrem Stanislavem Waxmunským. Pro všechny příznivce turfu je Velká Pardubická vždycky vrcholem sezóny. Pro ředitele státního závodiště inženýra Stanislava Waxmunského, kandidáta věd navíc kupa práce. Co jste letos vybojovali pro tu vaši Velkou Pardubickou? Nevybojovali jsme toho tolik, jak jsme si představovali. Chtěli jsme mít už tribunu A zastřešenou a vlastně v podobě, jaká by měla nejméně 30-40 roků sloužit. Bohužel se nám to nepovedlo a myslím si, že je to jeden z velkých nedostatků našich dodavatelů, protože stavební organizace vždycky teda se neřídí závazky, které investorům udělají. Samozřejmě se nám podařilo teda dát aspoň teda tu spodní část tribuny dohromady tak, která už by měla být teda stále, že je tam vybudováno druhé schodiště, druhý výtah, který bohužel teda, protože opět teda organizace nesplní své závazky, nebyl teda zapojen do provozu a i některé teda úpravy v samotném hledišti. I teda restaurace už má 2 vchody, to znamená, že ten tlak, který teda dříve byl, tak bohužel, nebo bohu dík, teda se tímto vyřešil. Podívejme se na krátkosti na startovní pole velké. Po dlouhé době se opět objevuje reprezentant Anglie. Jak se to povedlo? Myslím si, že nám k tomu pomohl jednak teda naše propagace, kterou jsme se snažili teda za každou cenu získat koně ze zahraničí a myslím si, že i teda pan Collins, který teda je ohromným příznivcem Velké Pardubické, tak nám k tomu trochu pomohl. Kůň vypadá velmi dobře, když teda je to polokrevník, ale určitě budou mít naši zástupci i Sověti s ním co dělat. Mimochodem, jaký je váš tip pro velkou, pokud samozřejmě to není tajemství? No tak samozřejmě tajemství to není, no ale pochopitelně musím opakovat teda tip, který je oficiální, to znamená loňský vítěz Železník. My bychom si to přáli také. Co chystáte do budoucna? Za 2 roky bude obrovské jubileum. Jste výročí, 100. ročník. Co chystáte? Já jsem přesvědčený o jedné věci a to myslím se teda vztahuje přímo teda k dostihům, že se nám teda podaří konečně zajistit dostatečné valutové krytí na zahraniční účast. Protože v současné době prakticky se každý z valutové oblasti se svými koňmi účastní tady na čestné slovo, protože my mu teda to nemůžeme vyplatit jinak než teda v korunách. A myslím si, že tohle by se teda mělo podařit, protože Velká Pardubická má takovou historii jako málo který sport. To je teda otázka první.
Druhá otázka, nebo respektive odpověď by byla, že teda by měla být tribuna A už teda kompletně dobudovaná, měla by být zastřešená, to znamená, že i čtvrté poschodí, nebo teda páté podlaží by bylo už zakryto a neteklo by na ní. Máme teda problémy s tribunou B, která přeci jenom už na ní zahlodal zub času a bude muset tam udělat poměrně dost značnou rekonstrukci. Příští ročník by měl dostat tady i teda v tom zázemí trochu změn, protože vážnice, kterou v současné době si používá, která opravdu teda už jenom tak dožívá, budeme řešit na jiném místě, na vhodnějším místě. No a budeme se snažit samozřejmě do roku 90, to znamená do toho slavného z tého výročníku Velké Pardubické, udělat teda i podstatně lepší zázemí pro občerstvení našich diváků. Jeden z velkých problémů, který máme, je sociální zařízení. I teda to sociální zařízení by se už teda příští rok mělo tady zlepšit. To jsou plány do budoucna. Pojďme se ovšem věnovat horké současnosti. Přeji vám hezký zážitek, co nejméně starostí a děkuji vám za rozhovor. Uzavří také sázku na pořadí prvních příchodních cílů, velké pořadí. A samozřejmě všechny další druhy sázek, sázky kurzové, sázku na vítěze. Tak teď je taková na trochu hluchá pauza mezi jednotlivými dostihy. Díváte se na zaplněné, do posledního místečka zaplněné parkoviště osobních automobilů i autobusů. Zatím jsme nedostali oficiální zprávu o počtu diváků, ale bude se to blížit k rekordním hodnotám. Tady na dráze už se chystá slavnostní vyhlášení výsledků třetího dostihu dnešního odpoledne. V němž jsme slavili úspěch. A nyní je již vše připraveno k slavnostnímu předání čestných cen, které Společně se díváme na úspěšného jezdce, to je ten vpravo samozřejmě, amatér Kovanda, i na úspěšného trenéra, to je ten muž s dalekohledem Františka Holčáka, oba dva z jednotného zemědělského družstva Velké Karlovice. Já stále ještě nemám k dispozici výrok rozhodčích, ani diváci nevědí, kdo skončil na dalších místech, není to potvrzeno. Jediné, co víme 100%, to nám potvrzuje tento obrázek, že UTAH v ceně UV Odborového svazu pracovníků zemědělství zvítězil. Pořadí na dalších místech nám samozřejmě nezůstaneme dlužni, jakmile se ho dozvíme. Samozřejmě trenérovi jezdci upřímně gratulujeme k tomuto úspěchu. UTAH tady v Pardubicích zvítězil i v loňském roce. No a na počest vítězů československá státní hymna.
Tak tedy nad státním závodištěm zazněla československá státní hymna. Doufám, že to dnes není naposledy, že i v dalších dostizích se naši zástupci prosadí. Ještě jednou pohled na slavnostní chvíle jednotného zemědělského družstva Velké Karlovice, ale protože čas utíká, vidíte tam našeho... Blahoželáme vítězovi, trénerovi i jazdcovi. Na čo ste mysleli, keď išli kone v cieľovej rovine? Tak pokud to Pepík dobře zajezdí, tak by měl útah vyhrát. No. A vy ste takmer celé dostihy naháňali Batona. Kedy ste cítili, že už na ňo máte, že zrejme to bude to víťazstvo? No tak zacílil Peutěnkou poslední. Když už jsem jako viděl, že Baton na bič nereaguje, tak a utáh teda jako byl rozeběhnutý, skočil Peutěnku poslední jako dobře, no tak už jsem viděl, že jde pomalu dopředu a že už teda nemůže prohrát. Priebeh dostihov bol hladký? No, na nějaké takové ty maličkosti, které jsou vždycky takové. Ja vám ďakujem a blahoželám ešte raz. Tak to byl Vlado Janků a jeho aktuální rozhovor po doběhu třetího dostihu. Ale jak už jsem říkal, čas utíká a tak bychom se teď mohli podívat na záznam dostihu prvního kladrubské ceny na 3600 metrů steeplechase pro 4leté a starší koně. Dostihu, který se uskutečnil ve 12 hodin 20 minut. My jsme ho tedy do přenosu živě dostat nemohli, ale teď se podíváme na jeho záznam. Ve startovní listině bylo původně 20 jmen, došlo k několika škrtům, takže nakonec dostihu startovali tyto koně a tito jezdci. Startovní číslo 1 Lovin z JZD Práče s Žákem Zajkem, 2 Makaron ze státního statku Jičín, s Tótovou, 3 sovětský reprezentant Ergač se Ševďakovem, 4 Gaspé z Nové Bystřice s Jokem Vinklárkem. To grafické zařízení nám utíká rychleji, takže si můžete číst. Já budu pomaleji. 4 Gaspé tedy z Nové Bystřice, 5 Gasian z Březůvek s Vávrou, 6 Garnizon ze Sovětského svazu jezdcem Kasájevem, jeden z největších favoritů tohoto dostihu a už bylo odstartováno, jenomže ten start se nepovedl, takže můžeme pokračovat ve výčtu jmen aktérů prvního dostihu dnešního odpoledne. 7 má bulharský Nord se Šalamanovem v sedle, potom 10 naše sousedka ze státního statku Svobodné dvory s Vozábem, 11 šamorinský Dominant s amatérem Takáčem, 12 další sovětský reprezentant Kasátor s Nestěrovem, 13 potom Tecej, bulharský reprezentant s Gančevem v sedle, 14 Albertovický Gibon s Láškem, 15 Serenče, reprezentant Maďarska s Jokem Hajdím, 16 brněnská Irma s Vlčkem, 17 topolčanský McDonald s Juhásem a konečně 18 Dublet, další bulharský reprezentant s jezdcem Milevem. Bylo to tedy početné startovní pole, v němž na hlavní favority byli pasováni reprezentanti Sovětského svazu. Tady je start. Na to pole čeká 16 překážek. V úvodu je to živý plot u malého Taxisova příkopu. Ano, to je samozřejmě startovní pole ještě hodně pohromadě, ale už tam vyrazil dopředu sovětský reprezentant Ergač z Řepčína Konoj Army s Ševďakovem v sedle, je tam také Kasátor, ale Bulhaři se drží s 15 Serenče, s 18 Dublet. Je to ovšem velmi vyrovnané. Tam vlevo vidíte úplně, to je 18, to je Dublet, s 3 potom Ergač, sovětský reprezentant, se 7 bulharský Nord, se Šalamanovem. A už koně míří za lesík. Tam je čeká anglický skok a potom zatočení na levou ruku a proutěná překážka jako překážka číslo 5, ano. A tam už se vepředu objevuje se 6 sovětský Garnizon. To je Gaspé ze státního statku Nová Bystřice s Jokem Vinklárkem v sedle. S 3 Ergač, jeden z favoritů, za ním Bulhar, číslo 18 Dublet, 14 má Gibon, albertovecký reprezentant s Láškem.
Koně jsou poprvé v prostoru cílové roviny, ale budou točit doleva na suchý příkop mezi břízkami. Tam už vede Kaspé. Ano. 4, ale také Ergač. Ergač už je v čele. To je ta trojka. Ergač. Pole už se trochu roztahuje. Vidíte, že oranice je suchá, že to není nějak zvlášť náročný terén. V Pardubicích nepršelo, ale jak už jsem několikrát uváděl, fouká tu velmi ostrý vítr a to je také nepříjemné. To už je v čele Garnizon, startovní číslo 6. S ním bojují McDonald, Kasátor, Gibbon. Sovětští reprezentanti si dobře rozvrhli síly a už diktují čelo dostihu, diktují tempo dostihu. Ten žlutý dres s modrými rukávy, to je Kasátor z Řepčína Buďoného. Lépe řečeno, ten žlutý dres patří jezdci Něstěrovovi. Ale v čele je Garnizon, startovní číslo 6. Ano, tady máme červený dres jezdce Kasájeva. A přes malý vodní příkop se znovu celé pole točí na pravou ruku a míří k 12. překážce tohoto dostihu, malému taxisovu příkopu. Stále vede Garnizon s Kasájevem v sedle, za ním jeho krajan Kasátor, dále Gibbon, McDonald mezi tím padl a dále pokračoval. Celé pole teď absolvovalo malý taxisův příkop, to je překážka poměrně náročná s 80 cm hekou a potom následuje příkop. V čele už jasně Garnizon, sledovaný Kasátorem, také je tam Ergač, další sovětský reprezentant, takže vývoj tohoto dostihu na 3600 metrů v sovětské režii. Garnizon, Ergač, dvojice v čele. A už koně točí do cílové roviny, v čele Garnizon. Tady ho máme, za ním Ergač, ale zatímco Garnizon drží tempo, dívejte se, jak to dopadne dál. Garnizon první, Ergač druhý a za nimi veliký souboj, který nakonec pro sebe rozhodne Gibbon, startovní číslo 14 s jezdcem Láškem. Na 4. místě potom Gajsan z JZD Březůvky s Vávrou. Na 5. Makaron ze státního statku Jičín s Tótovou v sedle a to je pořadí na prvních 5 místech. Výrok lehce 4, 10, 5, to je žokej Kasájev. Vítězní žokej. Výrok tedy lehce 4, 10, 5, čas 4 minuty 47 sekund a 2 desetiny. To byl tedy záznam dnešního prvního dostihu kladrubské ceny Steeplechase na 3600 metrů. Vítězství a 15 000 korun si odvážejí tedy reprezentanti Sovětského svazu, reprezentanti Řepčína Malokaračevský. Díky Garnizonovi a žokej Kasájevovi. V následujících chvílích uslyšíte rozhovor s Kasájevem, s žokem Kasájevem, který pořídil Vlado Janků. Ten také vám poskytne překlad. Poprosili bychom tedy režii o uvedení rozhovoru, který se natáčel bezprostředně po skončení dostihu. Prvé preteky v popoludní a prvé víťazstvo. Ako sa vám pracovalo? Prišli sme do Pardubic 2 týždne predtým, mali sme dostatok času na prípravu, kone sa upokojili, zvykli si na prostredie.
Cítil som sa s ním dobre. Конечно, я на эту скачку, как и все, тоже претендовал. No, chcel som vyhrať samozrejme ako všetky dostihy. Kôň bol favorit a vyšlo to. Jsou umístěny u pedoku, je tam celkem 5 příjmových pokladen, monitory, na nichž můžete průběžně sledovat změny v kurzech. Tak to byl rozhovor s Jokem Kasájevem. Platní 1 Jsme už zase hlásí výhry po v reálu. Díváte se do prostoru cílové rovinky tady na pardubickém závodišti. Zase se čeká na další dění tady. Dráha je vynikajícím způsobem připravená, není ani moc vlhká, ani moc suchá. Vidíte, že jednomu z nesčetných návštěvníků chutná a připravuje se už další dostih dnešního odpoledne. Cena váhu, čtvrtý dostih v pořadí. Poslechněte si tedy jeho startovní listinu. 2,6. Pôvodne bolo na štartovnej listine 20 koní, boli tam niektoré škrty, k tým prídeme, takže cena váhu na 3600 metrov o 30 000 korún s jednotkou. To bude Ermitáž, státny zemedelský podnik Hluboká, jazdec Bartoš, s dvojkou Anubis z Nemeckej demokratickej republiky, s jazdcom Frincem Vankrom. Ten však neskočil skúšobný skok a zrejme ho na štarte teda neuvidíme. Trojku má Disko z plemenárskeho podniku Šamorín, žiak Reindl v sedle. Štvorku poľský zástupca Jingo, jazdec Kušmirek. Peťku Charitka z JZD Práče, žiak Zajko v sedle. Šestku Pirana z JRD Topolčianky, jazdec Bartonek, tréner tejto dostihovej stajne. Sedmička je škrtnutá. Osmičku ďalší poľský reprezentant Šturm, jazdec Lica. 9 Dorinka z telovýchovnej jednoty Holíč, v sedle amatér Šara, 10 má Benjamín z plemenárskeho podniku Motešice, jazdec Žufa, 12 Tora, státny statek Čáslav, v sedle amatér inžinier Mareček, 13 Desta, JZD Budecko, jazdec Umlášek, 14 Motešický Miletín, v sedle jockey Havlíček, 15 má Drak zo státneho statku Brno, jazdec Vlček, 17 Herodes z plemenárskeho podniku Kladruby, jazdkyňa Raková, 20 Čatca z JRD Borský Mikuláš, jazdec Břečka mladší a 20 The Akor, jazdec Štohanzl z JZD Kateřinky. Takže to sú kone, ktoré budú bojovať o cenu váhu, steeplechase na 3600 metrov, čestné ceny majiteľovi, trénerovi, jazdcovi a ošetrovateľovi víťazného konia venuje štátne závodnisko v Bratislave. Vidím krížom cez celé závodisko, cez celú dráhu, že záprah, ktorý vezie štartéra, inžiniera Schindlera, sa už blíži k priestoru štartu a o malú chvíľu, o niekoľko minút odštartujú steeplechase na 3600 metrov. Kone a jazdcov čaká na tejto krátkej trati 14 skokov. Takže uvidíme, ako si s nimi budú počínať. Dostihy sú vypísané pre 4- a 5-ročné kone. Takže ide vlastne o takú omladinu, ktorá získava skúsenosti, aby, kto vie, možno v budúcnosti tu dokázala čosi aj v ďalších dostihoch. Inžinier Schindler, tradičný štartér týchto dostihov, už dáva prvé pokyny. Takže zástupca Nemeckej demokratickej republiky Anubis je tam. Na druhý pokus sa mu podarilo prekonať skúšobný skok. Tým splnil pravidlá.
pretože dostihový poriadok hovorí o tom, že na dostihy môže byť pripustený kôň až po absolvovaní skúšobného skoku. Takže okrem škrtov, ktoré už boli dávnejšie známe, sú všetky kone na štarte. S 20-kou sme videli Dakor z JZD Kateřinky, jazdec Štohanzl, skúsený pretekár, skúšený jazdec. Pozrieme si ešte raz Ermitáž z Hlubokej. Prosím pozor, žádáme doktora Bartoška z jednotného Štvoročná Ryška, ktorá tohto roku má na svojom konte 2 víťazstva v Steeplechase a jedno druhé miesto v Poľskej ľudovej republike štartovala. Za ňou Anubis, štvoročný tmavý hnedák, po Tauchsport z Armináta. A právě byl dán pokyn startérovi, Jan startoval čtvrtý dostih, cenu váhu Starter dostal pokyn. 600 metrů. Teraz už sú jazdci iba v jeho moci. Pomalu, v klidu, kdo chce do druhé řady, může si jít souběžně. Jazdci si dokonca môžu vybrať. A žádný bláznění, pomalu za jedničkou pořád. Bartoš, točit. A pomalu, pojď rovně. Pomalu. A už sa to začne. Všichni rovně, Štart, rovně. ceny váhu, Steeplechase na 3600 metrov. Go! Krátka trať. Odstartováno. Tak, Ermitáž Anubis zatiaľ využili pochopiteľne najvýhodnejšie štartové číslo. So 14-kou Miletín Motešický. Tak polejte zatím pohromadě, další Miletín s jokejom Havlíčkom. Šturm. Tak Miletín Šturm. Miletín stále na prvom mieste, nájazd na malú vodnú priekopu. Anubis Disco. Malý vodní příkop. Miletín zľava. Jingo, poľský zástupca. Jingo, Anubis, Miletín, Disco. Jingo, Anubis, Miletín. Ermitáž však znova vpredu. Dorinka Herodes. Nájazd na predĺžený Taxis. A Dakor. Disco Šamorínsky takisto veľmi dobre vo vedúcej skupinke, Zatím všichni úspěšení Herodes, Čapca a ale Dakor. stále Jingo. Tam byl. Tak Anubis ztratil jezdce. Anubis Disco v stráca jazdca. Tu vidíte, že jazdci mali možnosť na celej širokej prekážke si nájsť najvhodnejší priestor. Anubis bez jazdca, už si tam motká medzi koňmi. Ermitáž Disco, to sú prvé dva kone momentálne. Je tam poľský kôň, Šturm. Ermitáž, Miletín, Šturm. So 14-kou Miletín stále. Jokej Havlíček vo svojom typickom sede. Tohto jazdca naozaj veľmi dobre poznať práve podľa štýlu jeho jazdy. Ztratil jezdce. Ermitáž, Miletín, Šturm, Disco, prvé 4 kone. Ermitáž, Miletín, Šturm, opäť malá voda. Ermitáž, Miletín, ale už Drak. Na 3. mieste brněnský Drak. Disco, Šturm, poradie na 4. 5. mieste. Ermitáž stále udáva tempo. Takže 2 víťazstva v tejto sezóne už má. Ale ešte je teraz skoro hovoriť o tom, čo bude, ako bude. Dostihy vo vysokom tempe jazdené môžu priniesť rôzne prekvapenia. Miletín teraz odskakuje prvý na záhradkách. Ale ono je to všetko pokope. Strážia si vedúce postavenia jazdci. Vidíte Miletín, Drak,
Ermitáž a Šturm. To sú kone momentálne na prvých miestach. Ďalší poľský zástupca Jingo takisto vpredu. Disco už stráca. Momentálne na predposlednom mieste. Rozíkový beh ako první Miletín. A Miletín, Ermitáž, Drak. Miletín, Ermitáž, Drak, poradie na prvých troch miestach. Kone vybehli z lesíka. Miletín, Ermitáž, Drak. Miletín, Ermitáž, Drak. Miletín je zvyknutý na rýchle dostihy, väčšinou beháva na bratislavskej dostihovej dráhe, kde sa udržuje vysoké tempo. Tak, Miletín, to bola Tora, ktorá stratila jazdca. Posledná krútená prekážka. A kto to bude? Miletín, Drak, ale Drak sa zdá má viac síl. Miletín, Drak, Ermitáž. Miletín, Drak, Ermitáž. Miletín, Drak, Ermitáž. Áno, Miletín, Drak, Ermitáž. Prvé tri kone v cieli ceny váhu. Takže 14, Miletín, za ňou číslo 15, Drak a číslo 1, Ermitáž. To sú prvé tri kone v cieli ceny váhu steeplechase na 3600 metrov. Miletín, štvorročný hnedák. Tuto vidíme ešte raz. Tak to už bolo naozaj z posledných síl a ten dobeh, no počkáme si na výrok, ale zrejme to bude nos alebo krátka hlava. Miletín, áno, Miletín a tesne za ním Drak. Prvé dva koní v cieli ceny váhu steeplechase na 3600 metrov. Tu je víťazný Miletín, štvorročný hnedák po Makao z Malorky, z plemenárskeho podniku Motešice. V jeho sedle úspešný džokej Jan Havlíček. Tu v zelenom drese s 15-kou druhý v cieli Drak, jazdec Vlček. Tak si počkáme na vyhlásenie. No a já už vám konečně mohu říci oficiální výrok řídící dostihové technické komise k třetímu dostihu dnešního odpoledne, tomu, který jsme sledovali jako první přímým přenosem odtud z pardubického závojiště. Takže tedy cenu UV odborového svazu pracovníků zemědělství na 4000 metrů vyhrál kůň číslo 8 Utah z JZD Velké Karlovice s amatérem Kovandou. Na druhém místě skončil kůň číslo 10 Baton z Polska ze stáje Wroclaw s naším amatérem Josefem Váňou v sedle. Třetí byla 13 Hybridka JZD Jílové s jezdcem Hanušem. Čtvrtá 6 Protest ze státního statku Nová Bystřice s Žákem Langrem. A pátá skončila 9 Gelenžik ze sovchozu Kagalnický ze Sovětského svazu s jezdcem Groševem. Výrok byl tuhý boj půl, 10, 5, 18, 1, čas 5 minut 29 celých a 67 sekundy. No a my si musíme pochopiteľne počkať na schválenie výroku rozhodcov v týchto štvrtých dostihoch popoludnia. Jazdci práve dostali pokyn zosadnúť, musia sa ísť odvážiť so sedlami. Medzi tým dostihová technická komisia schváli alebo upraví výrok. Počas dostihov však, aspoň z tohto nášho pohľadu, neprišlo k ničomu vážnemu, k nejakej kolízii. Nebude zrejme dôvod meniť poradie.
jazdec Havlíček v rozhovore s dostihovou tajomničkou, inžinierkou Chalúbkovou. Takže dostihová tajomnička zavelila a jazdci pochopiteľne rešpektujú jej príkazy, odchádzajú do vážnice. Zatiaľ chvíľa voľná, chvíľa na prežitie práve skončených dostihov, vymenenie si dojmov. Vidíte podľa oblečenia, ktoré návštevníci, diváci tu v Pardubiciach dnes majú, že jeseň je naozaj tu. Vietor je veľmi nepríjemný. Včera ráno dokonca, keď sme prišli sem na závodisko, tak sme zistili, že prudký nárazový vietor, ktorý, dá sa povedať, výchrica, ktorá sa prehnala v ranných hodinách, skorých ranných hodinách včera, tak odniesla strechu z nášho komentátorského stanovišťa. Teraz už je všetko v poriadku. No ale zima trasie divákov i nás tu na komentátorskom stanovišti. Diváci títo majú možno lepšie v tom, že majú čas vsadiť si a potom ich zohreje prípadná výhra, ktorú získajú. Hneď v prvých dostihoch dnešného popoludnia za veľké poradie vyplácala stávková kancelária vyše 3000 korún. Tak ten, čo to získal, mal pekný výlet do Pardubic. Vidíte, že kone sú ešte stále v moci hlavného štartéra. Čaká sa na návrat jazdcov. Ještě z toho dnešního programu, který už my jsme tady v Pardubicích viděli, vám dlužíme dostih druhý, ale potom bude následovat 5. dostih a teď tedy několik slov k němu. Je už tradiční součástí tohoto mezinárodního překážkového mítinku ve Slušovicích. Je to cena JZD Agrokombinátu Slušovice, dostih určený amatérům, dostih Fegentry. Ten se běží přes proutěné překážky, jeho start bude ve 14 hodin a 35 minut a je vyhrazen pouze koním československých majitelů, ovšem účastní se ho i amatérští jezdci ze zahraničí. Jak už jsem říkal, pořádá se v rámci Mezinárodní asociace Fegentry a mohou se jej zúčastnit všichni amatérští jezdci, jejich svazy jsou organizovány v této asociaci. No ale o tom tedy zase až chvíli později, teď ke slavnostnímu dekorování. Takže už je všetko schválené, všetko potvrdené. Štvorročný hnedák Miletín po Makao z Malorky z plemenárskeho podniku Motešice zvíťazil v cene váhu. Vidíte, že tvári sa celkom spokojne. Jeho majiteľovi pribudlo na konto 15 000 korún. Ako už som spomínal, ceny víťazovi, trénerovi, ošetrovateľovi venovalo štátne závodisko v Bratislave. On se stal vítězem ceny váhu 4. dnešního dostihu a my
Tu vidíme zástupcov plemenárskeho podniku Motešice, spokojný jazdec, tréner Gusto Ryška, bývalý známy prekážkový jazdec, ten v tom zelenom saku. Generální ředitel státních plemenářských podniků Bratislava a inženýr Petr Pastušák, ředitel státního závodiště Bratislava. No a zástupcovia Bratislavčanov, generálny riaditeľ štátnych plemenárskych podnikov i riaditeľ štátneho závodiska, inžinier Peter Pastušák, blahoželajú úspešným aktérom týchto dostihov. Opakuji tedy, že ŽP Jan Havlíček zaznamená při 98. parkovické Zaznie hymna na počest víťaza. vítězství Miletína z plemenářského podniku Motěšice, československého koně, zazní opět československá státní hymna.